A pánové, zase jste dostali klepec, co? Já bych to zase neviděl tak špatně. Ale třeba ty tvoje nůžky, to byl excelentní výkon, jasně. No počkej, a co teprve ty dvoje jesle? Jaký jesle? Jo, ty myslíš tučná. Ale největší perla. Byl tvůj gol z půlky. Gambrinus a život má říz.